se, takže... Ne, ne, to zprávě zjedněte, jako. Mexická byla super. Super, chválím i dole, jo, i nahoře. Myslím, že si ten stadion tady zasloužíte. I kdyby na Bobby chodilo tady těchto těch 600 lidí, je to super. Víc nechodí stejně, ne? Tak ještě vám teda zahrajeme jednu takovou, tu hrajeme vždycky, tak ji musíme zahrát dneska. Dvě jsem říkal? Já už mám sklerózu.